A že Elit Menel odstartová a dojela to není fotbal. To je tam Matyáš Bendik zvenku, ale Marek neužil je opravdu raketový start. Dostává se tím před líňu. Na trojce je momentálně Lukáš Mendlík, Adam Moravec na pětce, uvidíme, jak to bude dál. Marek neužil si jede pro. Zatím vítězství týhle týdne před Matějem Linhartem, Lukášem Mendlíkem, Matyášem Mendlíkem, Adamem Moravcem a Tomášem Aluzou. Takže tohle už je velká mladíka, to ještě bude zkoušet před Máru neužila. Není to bych...